Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u bleskových zpráv, které v první části budou z pera Terezy Spencerové pod názvem Svět při úterní ranní kávičce. Trump podepsal nové kolo íránských sankcí, přičemž varoval americké spojence, že jejich porušení bude mít v uvozovkách závažné důsledky. Přitom znova opakuje, že je připravený uzavřít s Íránem novou jadernou dohodu. Evropská unie mezitím aktivovala v uvozovkách blokační statut, který má evropské firmy ochránit před dopady US sankcí. Mezitím Írán říká, že nemá důvod, proč by měl Trumpovi k dalším rozhovorům důvěřovat. Tak ať se americký prezident tedy ukáže a dodává, že Čína a Rusko slíbili, že Írán nenechají na holičkách. Washington s Teheránem sice oficiálně nejednají, ale přes média a sociální sítě si vyjasňují pozice, jako kdyby ano. Čína, která se sankcemi proti Íránu nijak nezneklidňuje, neb není spojencem USA, mezitím Trumpa informuje, že je připravena dovést jeho obchodní válku až do konce. Americká ratingová agentura Moody's má za to, že ruská ekonomika ustojí americké sankce, a to i kdyby byly krajně nepravděpodobně uvaleny dokonce i na suverénní dluh. Írán tvrdí, že má důkazy o tom, že nedávné protivládní protesty platily Spojené arabské emiráty. Propagandistické kanály Dajíše vyzývají své stoupence v uvozovkách osamělé vlky, aby proti Západu použili biologické zbraně, třeba byť i jen v podobě virů z krysích výkalů. Donutíme vás bát se vzduchu, který dýcháte. Stačí si to přečíst dvakrát, třikrát a člověk podvědomě zatají dech i bez nasazení biologických zbraní. V hlavách saúdské královské rodiny je nejspíš mimořádný hic, protože v reakci na kanadskou kritiku věznění feministických aktivistek Riad nejenže vypověděl kanadského ambasadora a stáhl svého, zmrazil obchodní vztahy, ale nařídil návrat také svým asi 16 tisícům studentů z kanadských univerzit a na Twitteru, údajně patřícím právě jednomu z princů, se u pohrůžek Kanadě objevil obrázek dopravního letounu mířícího na torontský mrakodrap CN Tower. Jedno září už zmákli, výročí je za rohem, a to přitom Kanada kritizovala jen zatčení dvou feministek a ani nemukla o tisícovkách politických v té lidskoprávní hororové show zvané Saúdská Arábie, a zcela jistě dál Saudům zkouší dodávat zbraně.
Saudové, Emiráty a jejich spojenci v rámci své agrese proti Jemenu spolupracují s Al-Kaidou. Buď si služby jejich bojovníků kupují, nebo jim platí, aby se z vybraných oblastí stáhly a nepletly se do cesty, čili když se v uvozovkách naši výměnou za petrodolary přátelí ze Saudy a Saudové současně financují Al-Kaidu. Británie má v úmyslu požadovat na Rusku vydání dvou jeho občanů, které podezírá z prvního skřípalovského v uvozovkách novičoku, aniž by sama vyjasnila spousty nezodpovězených otázek a dopředu počítá s tím, že bude odmítnuta, čili ať žije humbuk, když se nedaří ten Brexit a tak. Až po vlně protestů parlamentní frakce Mandelova vládnoucího Afrického národního kongresu v jeho Africké republice smazala tweet, v němž Bělochy označila za vrahy. Největší naší chybou je, že konzultujeme s vrahy. Bílí lidé tvoří 9% populace, ale vlastní 79% půdy, nikdy nepřišli a neradili se s námi o půdě. Pokud chtějí, abychom jim odpustili, ať přijdou a nechají na nás se podělit o půdu a surovinové zdroje. Nejnovější redakční posila New York Times Sarah Janglová proslula nenávistí k bělochům a policistům. V jednom ze svých tweetů například napsala: pitomí zas píp ani, běloši si značkují internet svými názory, jako když psi očurávají hydranty. Černošská konzervativní aktivistka Cadence Owens vzala pár takových tweetů a jen v nich zaměnila bělochy tu za černochy a jindy za židy. Tweety z černochy přežily s varováním, ale ty z židy Twitter rovnou smazal. Některé ruské regiony vyhlásily neoficiální moratorium na potraty prý v rámci kampaně, kterou vede manželka premiéra Medveděva. Prý, aby si muži a ženy uvědomili svou zodpovědnost a jakési hodnoty nebo co. V ruském vyšetřování nebo v basách je více než 2300 Ukrajinců, tvrdí Kyjev, aniž by trval na tom, že jsou všichni fakt političtí. Od vyhlášení recipročního embarga na dovoz zemědělské a potravinové produkce ze zemí Evropské unie Rusko zničilo 26 000 tun v uvozovkách našeho zboží. Ukrajinskou ekonomiku drží nad vodou už jen peníze, které domů posílají ukrajinští gastarbeitři ze zahraničí, tvrdí žhavá favoritka na prezidentský úřad Julia Tymošenková. Západ jí Ukrajinu kdysi už jednou svěřil a nic. Porošenko se po týdnu našel, nechal se veřejností spatřit s rodinkou při večeři v jedné z kyjevských restaurací, kde byl, nebo jestli se vrací v uvozovkách do práce, ku podivu snad nikdo neřeší. Turkmenští prvňáčci od roku 2011 dostávali při nástupu do školy od svého prezidenta Gurbanguly Berdimuhamedova dárek netbook.
Prvních 6 let to byla značka Lenovo. V posledních 2 letech je ale nahradila elektronika domácí produkce a letos dokonce rovnou už jen školní počítač, tvořený příslušnou kastlí, ovšem bez operačního systému, USB portu a dalších nezbytných prvků. Jo, kdo se pozdě narodí, sám sobě škodí. A tip pro zvídavé, americký Zero Hedge zveřejnil seznam více než 400 hollywoodských filmů, na nich se nějak podílel Pentagon. Neuvěřitelně pestrá nabídka. Tož tak od Terezy Spencerové a z úterý 7.8.2018. A pokračujeme zprávami od Boženky Weitingerové, a sice z 6.8.2018. Armáda má tajnou zbraň, píše National Interest. Tajnou zbraní tanku T-14 armáda je komplex aktivní ochrany Afganit. Navrhujeme zvýšení plateb Rusů za komunální služby kvůli růstu DPH. Ministerstvo pro hospodářský rozvoj navrhuje zohlednit růst DPH v cenách energií pro obyvatelstvo. Američan zadržený na Čukotce byl poslán na rehabilitaci. Ruští pohraničníci zadrželi občana USA, který doplul k čukotským břehům na malé lodi. Bude Trumpova nová limuzína delší než Putinův Aurus? Jezdit bývalým Obamovým služebním autem už Trump nebude muset dlouho, ale o novém autě toho zatím není mnoho známo. Kriminální války v USA v Chicagu byly za jediný den zabity nebo zraněny desítky lidí. Šéf městské policie přiznal, že Chicago prožilo večer násilí. Bývalý šéf FIFA Blatter informoval o machinacích při volbě pořadatele mistrovství světa ve fotbale. Materiál se týká pořadatelství Kataru. 82letý Joseph Blatter vedl organizaci od roku 1998 do roku 2015. Děsivé zemětřesení v Indonésii, stovky mrtvých a zraněných, počet obětí může ještě vzrůst, protože se záchranářům zatím nepodařilo dostat do špatně přístupných oblastí. €4 miliardy za rok. Německá média píší o neuvěřitelných objemech korupce na ukrajinských celnicích. Je to více než desetina příjmu rozpočtu a dvakrát více než suma, kterou chce Ukrajina získat od Mezinárodního měnového fondu. Všude kolem jsou nepřátelé. Proč se Lukašenko odvrací od Ruska? Lukašenko se vždy vyznačoval nezávislou povahou, ale v poslední době množství výhrad vůči Rusku vzrostlo.
Ukrajinský ministr slibuje, že přeruší veškeré železniční spojení s Ruskem. Jde skutečně o kompletní přerušení veškeré železniční dopravy. Rusko přežije jakékoliv sankce USA, říká expert Moody's. Ekonomika Ruska je schopna vydržet dokonce i málo pravděpodobný scénář rozšíření sankcí na státní dluh, myslí si v agentuře. Přežilo jich jen 25%, jak Japonsko vrhlo 400 tisíc žen do vojenských veřejných domů. Korejka Kim Hak-sun veřejně dosvědčila, že byla jednou z obětí tohoto masového zločinu. Je to útok na Saúdskou Arábii. Království se rozhádalo s Kanadou, mezi Ottawou a Riádem se rozhořel diplomatický skandál, který vyprovokovala kanadská ministryně zahraničí. Kanadská ministryně zahraničí vyzvala Riád k propuštění zadržovaných veřejných aktivistů. Saúdská Arábie odvolala svého velvyslance z Ottawy, prohlásila kanadského velvyslance za nežádoucí osobu a zmrazí veškeré nové obchodní a investiční transakce s Kanadou. Tymošenková se chystá získat Krym a Donbas zpět. Vůdkyně Baťkyvščiny mimochodem připustila, že to je pro ukrajinskou armádu složitý úkol. V Donbasu voják ukrajinské armády zastřelil seržanta ze samopalu. K vraždě došlo v důsledku konfliktu, který vznikl mezi ukrajinskými vojáky. Benzín v Rusku pokračuje ve zlevňování. Průměrná cena benzínu se v Rusku za poslední týden opět snížila. Vůbec to s námi neprojednával. Ukrajinské ministerstvo zahraničí se zlobí kvůli Putinově cestě na Krym. 4. srpna prezident Ruské federace navštívil zahájení festivalu Opera v Chersonesu, který se koná na ruském Krymu. Ve státní dumě zhodnotili plány Ukrajiny na přerušení veškerého železničního spojení s Ruskem. Šéf výboru pro záležitosti SNS poznamenal, že myšlenky na přerušení železničního spojení nebo zavedení víz by negativně dopadlo především na řadové občany. V ukrajinské armádě začala epidemie záškrtu. Intenzita ostřelování ze strany ukrajinské armády podél linie dotyku se zvýšila. Nikdy jsem nic podobného neviděl. V USA byly děti jako rukojmí mořeny hladem v poušti ve státě New Mexico. Dva ozbrojení muži drželi jako rukojmí 11 dětí uprostřed pouště. Komická speciální operace v Dněpropetrovsku. Účastník ATO se pohádal se svým přítelem, vrazil mu do ruky granát, vytáhl pojistku a dal se na útěk. V parku v Oděse ukradli během jediné noci 100 laviček, které byly instalovány ten večer. Podobná situace se odehrává i s rozkrádáním kanálových mřížek. Grojsman přesvědčuje Ukrajince, aby se vzdali plynu. Premiér poznamenal, že se navzdory slibům a halasným projektům nepodařilo dosáhnout soběstačnosti. U letiště v italské Bologně došlo k silnému výbuchu. Očití svědkové publikují fotografie a videa z místa události.
neměli sebe menší šanci. Jsou to 4 roky od okamžiku smrti Andreje Stěnina v Donbasu. Za oficiální datum smrti fotografa se považuje 6. srpen 2014, ale tehdy před 4 roky ještě věřili, že se vrátí. Místo vídeňské opery skončily u čištění záchodů. Ukrajina se stala hlavním dodavatelem otrocké pracovní síly pro Polsko. Popis problémů, děsivých podmínek pro život a práci Ukrajinců v Polsku se v médiích množí, což ale neodrazuje další zájemce o práci v Evropě. Azovské moře se stane ruským a pak i Oděsa, říká britský plukovník. Dalším objektem blokády a další okupace bude podle britského experta teritorium mezi Krymem a Rumunskem. V oděské oblasti policista zbil člověka, který jej označil za fízla. Policista opakovaně udeřil muže a poté i svědka, který událost zaznamenával na kameru. Kyjevští nacisté donutili Slovince, aby se svlékl. Kyjevští nacisté přinutili občana Slovinska, aby si v metru svlékl tričko s emblémy Sovětského svazu. Konečně ho našli, Porošenko byl objeven v kyjevské restauraci. Na Ukrajině údajně uschlo 140 tisíc hektarů lesa. Otvírá se obrovský prostor pro korupci. Papírově uschlé stromy se mávnutím kouzelného proutku mění na kvalitní kulatinu dodávanou do Evropy. Zhruba 70 obětí, desítky shořelých automobilů byly zveřejněny podrobnosti ze strašlivého výbuchu v Itálii u boloňského letiště. Obránce sovětských pomníků ve Lvově byl nalezen mrtev. Organizace vedená zavražděným obnovovala hroby vojáků sovětské armády a starala se o památník Truchlící vlast, Matka a řadu dalších. Je lepší být Rus. Stoupenci Donalda Trumpa si oblékli šokující trička. V amerických médiích a sociálních sítích to vyvolalo pozdvižení. V USA byli uneseni 4 Rusové, byli zadrženi pracovníky FBI. V Idlíbu hoří pneumatiky, začaly vzpoury, ozbrojenci provádějí zatýkání. V provinciích Idlíb, Hama a Aleppo začínají bojové srážky mezi islamisty a stoupenci usmíření s Damaškem. Dárečky z fronty, kousíček a to se objevil i v nákladním vlaku ze Záporožské oblasti. Vagon s dárečkem v podobě bedny z granáty byl objeven ve vlaku převážejícím kaolín. Připravuje se vyhoštění. Řecký velvyslanec byl předvolán na ruské ministerstvo zahraničí. Dnes řeckého velvyslance v Moskvě Andrease Friganase předvolal na ruské ministerstvo zahraničí. Vojáci americké armády mají zakázáno používat aplikace s geolokací. Zákaz, který vstupuje v platnost okamžitě, se týká jak služebních, tak i soukromých elektronických zařízení. Ukrajina se dohodla na společné výrobě letadel s USA a Českou republikou. Dohoda předpokládá také přípravu personálu a pilotů podle platných programů NATO.
Jsou to ruští špioni. V aplikaci pro Seznamku našli u britské pilotky tajemství stíhačky F-35. Dnes o tom píší všechna britská média. Láska lidu, pomník UPA znovu polili v uvozovkách krví, informoval o tom vůdce místní neonacistické organizace. Ukrajinská armáda opět zahájila palbu na Doněck, hoří domy. Ukrajinští okupanti zahájili palbu na Staromichajlovku v Kyrovském obvodě města. Ruský školák si odváží zlato z mezinárodní olympiády v zeměpisu. Ruskému týmu poblahopřála ministryně školství Ruské federace Olga Vasiljeva. Dortem do obličeje švédský král si vymyslel, jak rozveselit Putina. V roce 2001 se král Švédska Karl XVI. Gustav podruhé vydal do Ruska na oficiální návštěvu. Přiznal se, že je členem organizace lidí, kteří někdy dostali dortem do obličeje. Ukrajinské peklo. Obyvatel Žitomiru vyvezl 8letou dceru za město, zavraždili a spáchal sebevraždu. Zanechal dopis, ve kterém vysvětlil svůj čin existenčními problémy. Sýrie. Ruští vojáci objevili na pozici OSN výrobu bomb a pásů pro sebevražedné atentátníky. Rusko je velmi silná mocnost. Ukrajinský diplomat šokoval patrioty. Krajně nezvyklé prohlášení na ukrajinského funkcionáře si dovolil dnes ukrajinský diplomat Vladimír Chandogiy. Vážení milí posluchači, a touto zprávou skončily zprávy nejenom od Boženky Weitingerové, ale také celkově zprávy. A já se s vámi loučím. Ještě podotýkám, že děkuji Martinu Dukátovi za technickou podporu a samozřejmě Božence Weitingerové a Tereze Spencerové za jejich výborné zprávy. Takže to je ode mě všechno, loučím se s vámi a přeji vám příjemný a ničím nerušený zbytek dnešního dne a brzy naschledanou.